Will řekl, že se mám otevřít, ať to znamená cokoliv. A vám to připadá divné? Víte, nemám tušení, co mi tím chtěl říct, opravdu. Svět je mnohem víc, než myslíte, Johnny. Krása a energie. Řekla jste slovo divné? Já tu ženu znám. Viděl jsem ji na letišti. Jděte za ní, jestli chcete. Počkám. Dobrý den. Neruším vás, doufám. Jsem John Woodson. Julie mě tu provází. Marjorie Carterová. Je to tu hezké, že? Prý to tu je z koloniálních dob. Ano. Ano, je to jedno z nejúžasnějších míst, jaké jsem kdy viděla. Vy tady nejspíš bydlíte, že? Mohli bychom se pak sejít. Povíte mi něco víc? Tentokrát ne. Ale proč by ne? Mohlo by to být hezké. Můžete mi říct o tom, co se tu děje? Mě zajímá všechno. Mám před sebou mnoho práce. Bohužel nemohu. Velmi mě těšilo. Co to bylo? Moc vám to nevyšlo, co? To je velice zdrženlivě řečeno. Co jsem jí řekl? Ne to, co jste řekl, co jste udělal. Z vaší energie měla pocit, že ji chcete ovládat. Cítila se podroben. Ale děte, to jsem neudělal. Vážně? Nesnažil jste se jí k něčemu přemluvit, zmanipulovat ji? Tady na to není zvyklá. To je úplný nesmysl. Kde jste to vzala? Je to vidět. Víte, jak staří mistři malovali svatým na obrazech kolem hlav svatozáře? Vymysleli si to, nebo opravdu něco takového viděli? Je to energie, Johnny. Ukazuje, co si navzájem děláme. Možná si toho nejste vědom, ale vy jste jí bral energii. Viděla jsem to. A ona také.